Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmáka, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Jsme na postavičce, která je na mezinárodní 56, kde máme postavičku Gilmáka. Blížíme se ke 138. levelu, takže už to bude docela zajímavý. A tady mám modrý, který asi nepotřebuju, má všechno nový, že? Abych ho spíš prodal. Nahradíme ho, tak. Co teď? Je momentálně, já mám dneska volno, je 17.33, takže máme ještě furt den. A já tady potřebuji získat, tady je pondělní noc, to je v pohodě. Tady máme Stínohory, tak to teď získáme. Tady to teď potřebuji ještě zdolat, takže jsem si to nechal schválně do videjka. Ten je taky přes den, myslím. A jen se tam je pondělní den, pokud se nepletu. 138 level, uá! Tak, tady je přes den, v noci. Tady to je, myslím, letní den, pokud se nepletu. Já se podívám na jinou postavu. Třeba tuhle. A tady je země. Mě to prostě neukazuje. Vidíte to, když tam najedu myší. Mě to prostě neukazuje. Krutokel. Ale jenom u pár věcí mi to neukazuje. Prostě stín mi neukazuje druhej. Kde je taky léto tady to? A země a oheň mi neukazuje. Taky letní. Ne, tady, no. Proč to neukazuje, vole? Když tam najedu myší, že prostě jako teď to padá, tak to nebude ukazovat? Nebo jako co? Ty do peče. A já nevím, odkud je, jak to je tady s tím, anebo je to tenhle až, ne tenhle. Ale vůbec nevím, odkud on je, jako černo, jestli je přes den, je přes den podle mýho. A je to obratňák, to nevím, jestli ho zabiju. To je jedno, to jako úplně zase tolik nehrozí, ne, nehrozí. Oh, dobrý. A musím zjistit, odkud je ty vole. No nic. Dáme si oheň. Tady myslím něco v pondělí ve dne. Myslím, že hnedka ten první. Přes den, ne, tak jenom den. Tady ten je v úterý, myslím v noci. Jo. A tady podzimních dnů, nocí. Tak v pondělí ve dne, tak není to ten tučňák? Přes den. Tady je tenhle druhý, v pondělí ve dne. Dneska je pondělí a je den. Takže jdeme rovnou na to. Špínokraj. Budu hledat prostě dle náhody. Ještě tady to odklikám. Špínokraj. Není tam ten černočerná bažina? Ten zelený? Ne, asi ne. Špínokraj. Mrtvoostrov. Prasopustina taky bude potom, ale teď ne. Bych měl pouštět ten světelný. Já se jdu podívat, co tam teď padá. Takže tohle ne, taky ne. Tady máme teda Stínohory. Stínohory, Černý les. Tady to nevím. Stínohory, Černý les, Tesákové hory. Asi nemůžu pamatovat ty vole. No tam něco znílo vozdu. Bylo co? Kurva. Bude zajímavý aspoň. Ah, Černý les, ten potřebujeme. Jsem ani nekoukal, vole. Ale hlavně ten Špínokraj. Magmaron, Severov tam byl, myslím. A ten je nejlepší, tak mám Severov. Je tam, no. Voda. A ještě potřebujeme špínok. Takže teď už ale nepotřebujeme toho tolik. Špínokraj, Tesákové hory a Stínohory. Špínokraj, Tesákové hory a Stínohory. Špínokraj, takže tady Tesákové hory. Tam byly Stínohory, ale... O! Oh! Máme ho. Takže ještě jednou potřebujeme Tesákové hory, vole. Tady Tesákové hory a Špínokraj a Stínohory. Tesákové hory, Špínokraj, Stínohory. Tesákové hory, Špínokraj, Tesákové. Bude zajímavý. Tesákové hory tam jsou. Tak je rovnou vemem. A potřebujeme hlavně ten Špínokraj, protože ten je jenom v pondělí, do prdele.
Gnarogrim. Bomba. A to vemu, není to taková ztráta a aspoň konečně už dodělám to zrcadlo. Někdy postupem času za 5 let. Ještě mi chybí jeden kousek, vole. Špínokraj, špínokraj, špínokraj tu není, tak vám mám tenhle dobrý XP. Špínokraj, konečně. Tak a chybí mi vlastně už jenom ten světelný tady Stínohory. Stínohory. Výhně poušť. Majerwin. Mám tohle. Pojď, zbraň. Třeba bych zbraň. Jsem si vykutil jednu, ale jako to je všechno. Stínohory potřebujeme jenom. Jenže nechoděj. Já se podívám, tady ten v pondělní noci padá v černém lese. Jak mi padne černý les, tak na to seru. Takže buď Stínohory, anebo černý les. Tak, černý les tady je. Dobrý. Tak tam to obětujem na zítra. Dobrý, tohle by bylo. A teď se jdem podívat na nějaká podzemka. Že si tady dám útoky, 22, 28, tak to nedám. Takže se do něj pustím takhle s vodou, že Stín je counter na vodu. Prohráli jsme, nevadí, a tady dáme oheň. 17, tak to dáme Stín. 21, tak to dáme takhle zemi. What the fuck? Můj obratňák, piskoník, který v životě neprohrává, prohrál se silovým Stínem. What the fuck, tohle prohraju, no to má o level míň, ale, když bych zakrytoval, mám 10% větší damage než on, jenže mě to nekrytne, dobrý, tak jsem aspoň vyhrál něco. Tak, jak jsme na tom mazlíčci, 81, pohoda. Tak, a jdem na to podzemko teda. Ještě teda předtím si tady. Dneska nám to končí, za 2 hodiny 18 minut nám to končí, jsme třetí, druhý být nemůžem a čtvrtý už nás nedoženou, tak si tady aspoň něco rozklikám. Nějaký odměny, super dřevo. Zkusím to, co nejdál to půjde, abych měl co nejvíc odměn. Doufám, že získám aspoň ten modrý sečel. Ty vole, tohle je tak na hovnu, vole, jak nemám to místo furt. Co tam je? On se dá rozebírat a proplachovat aspoň dneska. Tak tam hodíme tohle rozeberem. A máme jedno místo, což nám hnedka teď vemou. Dobré, bude to dobrý. Bomba. Hele, já tady místo tohohle gemu hodím tohle. A místo tohle hodím tohle. Tady máme 185. Kolik nám chybí? Kurva moc hodně nám chybí na desítku. Potřebuji to dostat na desítku, abych příští týden měl už na desítce... Abych měl na desítce... No na drahokamej. Tak, dáme si nějaký útoky. Dobrý. Dobrá odměna. Ten by mohl útočit na mě pořád potom. Ať dává ty... Kendrů. Dá se. Protiútoky se tomu říká. To je na piču. Bubr. Ty vole. Že bych ho vymlátil. Já ho vymlátím. Jdu na to. Sice, já vím, každý útok dobrý, ale... Aspoň to bude muset dostavět. Hajzl jeden. Prašivej. Nemám ho tam ještě jednou, bubra? Třeba. Nemám. Ten má hovno. To se dá. Takže chybí nám 100 000 a 30 000. To nevím teda jak udělám, ale dobrý. Jdeme tam.
Dobrý je i to krmení prostě tady, to je fakt super. Jako ten začátek, když vám takhle vyjde nový server s tím elevatorem, tak je to úplně super. Ten start je prostě úplně jiný. Jo, to dáme. Ale zase nemáme místa. Máme. Ty vole, já jsem získal místo někde. Máme tady nějaký starý game, 168, 176. 163, dobrý. Tohle jste nejsou nic lepší. Ale, mohl by tam přijít velký ještě. Jej. Ten modrý bych chtěl získat ještě, to stačilo. Bude to těžký. Bude to hodně těžký, protože tady přes tohle milionovýho se vždycky nemůžu dostat a za ním je vlastně 4 milionový ten silák a přesto jsem se snad ještě ani jednou nedostal, takže ten modrý nezískám vlastně. No, přes něj se nedostanu. A je prostě zlom jak svině. 4 miliony HP, to je strašně moc. Na to, kolik on mi ubírá a já jemu, jo. 25 tisíc, vole. On mi dává mega šlupky. A 5200 síly. Nevadí, nevadí, tak jedem na to podzemko. My máme tady 5 z 10, Pantera. Myslím si, že bych ho měl dát, protože mám nějaký 300 základů víc. Úplně na poprvý, super. Chtěl jsem říct úplně na pohodu, na poprvý, řekl jsem úplně na poprvý. A za chvilku přijde. Za chvilku je tam. Tady po tomhle ludožruty je tam náš kolega. Je tam náš nejoblíbenější pandulák na světě. Takže já ho dám přes enter. Doufám, že mi padne epická zbraň, protože bych ji na nejoblíbenějšího blbečka potřeboval. Nepadlo nic. A je tady. Je tady. Je tady. Velký kamarád Bažiňák. Na podruhý. Žer. 164, 145, 140. Takže to prodáme, protože 82 tisíc bude hodit. Tady rozklikám pár statů, jste neřekli. Nechám, zbytek dáme do výdrže. Nechám si třeba aspoň, nevím, 60 tisíc. Jsem 60, tak si necháme 100, 96, další podzemko, tam jsou 3 siláci teď, takže to by mohlo padnout, protože mám o polovinu aspoň HP víc jak oni, nebo víc jak o polovinu, nevím jak to říct, mám polovinu HP, ale o trochu víc, vole, víc než polovinu HP, tak 127 tisíc, já si prdel, jasně, 50, nech mu ještě mín, ty vole, 300 mu nech. Boty bez soketu, mám zrovna nový, vole, jak je na tom tahle, ty vole, ale jako mě se pro ní nechtějí dělat, ty vole, to prodám, soket se mi tam nechce dávat do ní, další silák, a už budeme potřebovat za chvilku novou zbraň, ty vole, má víc základního statu, než mám. Tak to jdem něco tady to, no, něco jdem tady protočit, protože já mám tady výdržovou helmu. Takže já bych bral nějakou epickou. A pak tady mám obratňákovej a výdržovej náhrdelník, to je taky blbost, takže. Kolik padají zbraně? 296, počkej, to nejsem já, sorry. A tady, 259. Ale 286 teda, pardon. 296, to se dá. To už bylo dobré, ale každopádně já tady mám starý rukavice a náhrdelník, no, a prstínek a všechno. Protože si myslím, že už budou padat tak 185 kový na ty 300 ty. Zkusíme. Rukavice 183, tyhle si jsou úplně super. Takže rovnou to tam dáme tam tady ten gem. Máme 4,9. Jdem ho zkusit dát teda. 4,9 už je dost zase na něj. Oh, je dole, 148. A bosík. Už nemám o polovinu HP, už mám dost míň, ale... Ta zbraň, no. Chce to zbraň, je to vidět. 298. To už je pěkné, 300.
306 dokonce, tady 300 obratňáko a nemá ale rozptyl. Jako když bych měl vzít obratnost a výdrž, tak asi už jedině epic. Ale brnko, 181. To je dobrý. To si tam vemem. Sedíme do něj tenhle gem, takže tady máme stejně na něm, máme starý 168. To dáme koni kundě. Jo. 4,9. Tu zbraň, vole, potřebuju. Pásek. Je to 18 statů, ale ten pásek potřebuju měnit stejně. Ale z něj, co má koní kunda? To je v prdeli, vole. To brnko by se taky hodilo. Na někoho. Ah. Bert. To má obratnost. A můžu mu nechat tu výdrž. Takže... A brnku můžem, no chtěl si prodat, ale goldy za to nedostaneme, ale dobré. Tak počkej, tak ještě furt, ale potřebujeme získat to, že jo, do pásku, gem. Dal bych klidně růžový, je tam. Tak jdeme zkusit zase. Kurva, teď já nemám tu zbraň. Jak jenom můžete říct. Tohle je hodně dobrá zbraň. Škoda, že je na výdrž. Ty vole, 310. Teď si opět říkáte, proč to koupil, to má výdrž. Ty vole, mi padne pásek. 306. V obě dvě vole pro tu koní kundu. 387, 382 v obě na sílu. Bomba. Bomba. Co bojím, že když padne epická zbraň, takže na ní nebudu mít goldy, vole, potom. Starvá. A dobrý rozptyl. Vemem. Z ní dám určitě gem. 185 je dost. Tady to má 284. Tak ještě i tu epickou bych potřeboval nějak změnit, ale nejlépe za epickou. Oh, 306. Tak děkuju, to je super. To je 6 statů, to je jedno. Co má Bert? On má 220, tak tady máš 284. Ty, a ta zbraně je dobrá, ale já stejně potřebuji ještě to. Hezky, dobře. Tu zbraň prodám prostě. 27 tisíc je dobrý. Hledat drahokam. Tak, tady máme všechno. Tady máme všechno, co máme nový. Brnko, rukavice, tak to dáme všechno na dvě. Pásek, taky na dvě. Helma stará, zbraň, taky na dvě. Tohle dáme. Ty vole, to už je drahá, ale na vylepšení. Dobrý.
Tak pojď ty vole, 5000 to základního statu, HPček dost, polovinu. Musíš padnout jak nic. Teď, dobře, přívěšek se soketem, bohužel na vše, ale 152 přívěšek, ten určitě někdo využije, někdo pak potom určitě. Tak a máme tady cirkus hrůzy, stejný silák, hodně podobný. Na poprvé, no pojď mi hop. Inťák, ne, ještě silák, silák, obratňák. Ty vole, máme hodně podobně základního statu. Ale on má kurevsky hodně moc výdrže. Ale já se nevzdávám, protože tohle by klidně mohlo padnout ještě. Teď nevím, jestli už po něm je inťák, nebo ještě tam je silák. Dobře. 154. Já je tam sila Gnome Lilliput a toho nesnáším. A to mi chybí hodně u statů, ale... Jako sice 40 základního, ale kurva hodně moc výdrže. Oh! 3000, děláš si prdel! Ty vole, to ne, tohle, to ne prostě. Zkusíme Enter. What the fuck? A on mi ubral 2 miliony 200 tisíc, kolikrát mě netrefil chudák. A tady už končím, ne? Jo, ještě jeden silák. Ty vole, ale ten už má zase, ty vole, ten má kotel HP. Ty vole, ale Vláďa je rozjetej. Takže Vláďa ho klidně může dát. Nic, mám 156, takže mám to těsně na konci, takže my si tady dáme tohle, protože to nám dá level a bude nám to dávat nějaký goldíky, co který potřebujeme. Myslíte, že dám 160 dneska aspoň. Co tam bylo, brnka, že? Ty vole. Tak tohle nám 160 určitě nedá. Ty tornáda. Hezky brnko. Double prodej. Škoda, že není nikde tlačítko jako neukládat automaticky ty vole útoky prostě. Úspěšný. Není to tam, že? No to by bylo ve hře tady. Tady to není. Tak nic. To je taky taková blbost, kterou by mohli přidat, že? Že třeba teď by se mi to hodilo, když to tady vole odklikávat, bych to mohl vzít přes Enter. Nemám místo. 21 tisíc. To je špatný, vole. To nejsou moc velký odměny. Silák. Silák. Zase prodej, ale už jdeme na 158. Ještě není, jo. Ty vole, jintáček. Už je na level. Jo, 158. A dobrý, jako těch 85 tisíc je fakt super. Kolik to dává, když ho zabiju normálně? Zatím nevím. To se nedozvíme prostě. Takže je lepší ho dát, aniž by podnul item. Ty vole, tenhle silák už tomu se moc nechtělo. Inťák, ten by měl padnout ještě, helma padla, další silák, ty vole, to už bude těžký.
No každopádně, když bych dal vousatou dámu, tak level dám. Jako 160. I teď to ještě furt padá. Ty vole, 319 už jo. Tak to už je dobré. Je tam 159. Tak a jdem zkusit teda protočit teď ještě tu zbrojku. Ne, počkej, zbrojku už nepotřebuju. Jdeš na boty možná, ale... Nebo na helmu. Ale spíš čára obchod. Ten si tady potřebuji nakupovat ještě tady ty věci. Nevím, 21 dní jestli bude stačit. Vždycky dávám 30, protože se vám to stejně jednou otočí vždycky. Stovečka dobrá. Jsem se nekouknu na okřídlenej. No taky mi řekněte třeba, proč změnili takovou věc. A to už je dlouho, to je třeba, nevím, 5 let zpátky. Vy prostě byste si koupili tady item, a když se vám objevil okřídlený, tak mohl být za goldy. Teď prostě za goldy být už nemůže, když se objeví jako při koupení itemu. Když se takhle, jako když ho takhle klikáte, tak jasně, to může být. Ale při obnovení itemu ne. Toho slotu teda, takhle. Nepotřebuju. Ty vole, prsten. On bude mít jako ty vole základ má 1000x větší, ale já chci na 300 ty. Tak, poslední a můžeme jet. Já jsem věděl, že mě to hnedka zastaví. Jedem. 17 by mohlo stačit, ne? Stejně to pak dává ještě 1000 nebo kolik to dává těch. Při koupení třetího. Tady toho. Ale nevím, kolik to dává. 1000 myslím, těch hourglass. Jako ten bonus, když máte otevřený už podsvětí. Myslím si, že jo. Tak aby to nějaký epiky by to chtělo. To už kupovat nebudu, to byl poslední. No dobře, tak ještě jeden, abyste neřekli. Dobře no, tak jo. To mě tohle bude strašně zdržovat. Ty vole prsten, 163. Jsi až prdel, tak ještě jeden. Epiky by to chtělo. Je epic event, chlapci, děkuju. Na 300 ty, prosím, socket to mít ani nemusí. Jaká je šance, že vám bude padat desítkový ty, vole. Bylo dost menší, vole. Ten je to padá, ty stovkový, furt tam. Náhradelník 194. To je drahý ty vole, to je drahý do píči. Já ještě nemám toho tady, jeden zelený, tak pojď. Červený, tak to je to nejhorší, co může padnout ty vole. Do prdele. A teď bych bral už žlutej.
A nebo růžovej. Žlutej tam je, malej, ale nevadí. Dáme to do prstenu. Ještě přívěšek teda. Už taky starý jak. To je zdržování, ty vole, přes ty hodiny. Ty vole. Prsten, vole, další. Tenhle byl o 200 000 levnější. Další prsten, koupím tohle. Jinak hodiny jedu vždycky na 2,5, abych měl. Protože já všechno klikám přes enter, takže znáte to. Hodiny potřeba. Hej, přívěšek na 300 ty. Kluci, nic jiného nepotřebuju. Děkuju. Děkuji. Převelice. To oni mají inteligenci a ten má sílu? Ten má sílu, ale můžeme to zkusit. Inteligence. Co potřebujeme? No, rozhodně žlutej. Zelenej. Modrej. No, potřebujeme nějaký modrej. 186, jo. Pojď žlutej, ty vole. Velkej. Velký modrý, ty vole. Malý zelený. To je prdeli. Jeden žlutej posraný potřebuju. Jako růžový by se hodil taky, že? Ale třeba i základní stát prostě teď víc. No krása, ještě velký, ty vole. Ty vole, ten je hodně velký, ale ten bych spíš narval do zbraně, ty vole. Fůha. Tady máme 178, 180, 180. Žlutej velký. No teď je jedno, jaký žlutej. Zelený, ty vole. Kdyby je to nejhorší, co mě může potkat, ale koukejte na to, jo, za 150 goldů, vydělám 2,7. Malej i růžovej. By se hodil, ale ne moc mě. To je v prdeli. A oh, prodám. Ale já to nebudu prostě napínat, vole. Takhle to tam udělám. Tak pojď, žlutý už nějaký červený. Ještě jeden červený, ne, no jasně. To je v prdeli. Další velký modrej. Žlutej konečně. Tak a co? Co ty tady? Co ty vousatá rámo? Už bys mohl, ne, ty vole?
sice jenom o trošku víc základního statu než ty, ale zase jsem se vylepšil na HPčkách. Je dole 161. Inťák. Jsem zvědavý, jestli mám na ní šanci. Ty vole, ještě mi nedal kryt, ty vole. Ty krávo, škoda. Ta šance byla. Ale nedal mi ani jeden kryt. A přesto jsem ubral na mega. Tak já rozdělím staty ještě teda. Dám mi něco do štěstí, abych jako dával i ty kryty. 35 minut už to má, ty vole. Chlapci a děvčata, budete zase, vole, mít celovečerák. Tu vole, už mám liter toho, jo, obratnosti. Tak, dobře, Vláďa. Pojedáme na 38, to zvládneš na 38, no to nedá. Jo, dá. Dobré, pojď inťáčku. Jedna rána, druhá rána. Tady to se hodí na to koukání, no, to je tak všechno. Ale že by to bylo nějaký rychlejší, mi nepřijde teda. Ještě jednu věc, co mě napadá, zkusit vylepšit aspoň jednou. Teď to dáme dvakrát. To je tak všechno. Základní statu mám víc. A ještě zkusím jednu věc. Zkusím obrátit zbraně. No nic. Necháme to tady. 161 level. Dobrý. Trošku držím aspoň s tím stopem trošku. Pár věcí jsem dal, tak dobrý. Tak jo, já doufám, že se vám to líbilo, protože pokud ne, tak je to škoda. Pokud jo, tak to rozhodně ohodnete lajkem. Budu se s vámi těšit do nějakého dalšího videa, takže... Ahoj!